papa. No, to uděláš. Děkujeme kapele 6. praporu Polních myslivců za nádherný koncert. Svátné půdě utrpení. Byla zahájena kanonádou na první pruské oddíly u mostu přes řeku Bystřici. Rakušané měli tento prostor dobře zaměřen dělostřelci a spustili kanonádu na prvosledové pruské jednotky. Začal dlouhý dělostřelecký boj, přes který se rušil. Pruské pokusy o prolomení rakouské obrany ztroskotaly v ohni rakouských děl, které odváděly výtečnou práci nejlepšího dělostřelectva v Evropě. Zápalné granáty, šrapnely a kartáče působily Prusům velké ztráty a nedovolovaly jim rozvinout. Téměř se vyrovnávala. Je nutno zdůraznit, že pěchota byla ve své době hlavní zbraní armády a do války v roce 1866 byla většina pruských jednotek vybavena rychlými jehlovkami. Jednotky 1. pruské armády obsadily les Svíp u Čistěvsi a na dlouhé hodiny vázaly dva rakouské armádní sbory.
Tyto sbory se krvavou lázní v lese Svívu tak vyčerpaly, že později nestačili zabránit Kathanic, které se pro ně vyvíjely příznivě. Vrchní velitel Benedek nevěděl o masakru na pravém křídle u Svíbu, ani že korunní princ je již v Máslojedech a chystá se k útoku na Chlum. Na rychlopalbu Jehlovek odpovídali hromadnými útoky na Bodák a tak se stávalo, že Rakušané měli až pětkrát vyšší ztráty než nepřítel. Jezdecké oddíly, které dnes můžeme vidět, jsou rakouští krysníci s typickou hřebenatou přilbou a v bílém kabátě. Pro krysníky byl jejich název již zastaralý, neboť prsní pancíř krys byl před válkou stažen z výstroje těchto obávaných jezdců, protože proti výkonným puškám již neposkytoval potřebu. Thank you.
zpět. V divokém zmatku se málem dostává do vlastní kanonády a je paradoxem, že zničení chlumu patří rakouským bateriím, které pomáhaly dobít své původní pozice. Rakouští jezdci podnikali smělé výpady a hrdinsky se snažili bránit postupně ustupující pěchotu. Dělostřelci mnohdy s vlastním sebeobětováním činili to samé a svými šrapnely a kartáči působili vítězícím Prusům velké ztráty. Zatímco bojovalo jezdectvo, získávala rakouská pěchota drahocenný čas k ústupu. Ta postupně odchází z bojiště za vydatného krytí svého dělostřelectva. Doma z ustupujících pálí prušáci salvy a nic nepomáhá obětování několika rakouských baterií ani epický útok jezdeckých záloh, který Rakušané vyhráli. Ovšem, než se dostali na dostřel Jehlovek. Největší bitva na českém území v historii je pomalu dobojována.
neměla první úspěch, ale úspěch. Tisíce mrtvých a zmrzačených lidí a koní, zničené vesnice a úroda. Vítězné pruské oddíly se na bojišti promíchaly a to způsobilo, že nedošlo k obklíčení a zničení Rakušanů. Prusové opanovali bojiště a kdo neustoupil nebo nepadl, byl zajat. Nedá se tedy říci, že šlo o jednoznačné vítězství. Rakouská armáda ztratila jen asi 10% stavu díky bravurnímu ústupu. Ústup byl paradoxně asi největším strategickým úspěchem polního zbrojmistra Benedika v bitvě u Hradce Králové. Na hradeckém poličtí zůstalo na mrtvých, raněných, pohřešovaných a zajatých celkem 31 460 vojáků a více než 7 000 koní. Bitva skončila a z kouře bojiště se pomalu vynořuje tvář, nová tvář evropského uspořádání. Generál Helmut von Moltke slavil se svojí strategií první velký úspěch, který za 4 roky zúročí další vítězné válce proti Francii. Děkujeme všem, kteří bitevní ukázku odděleně pochodovat, jednotně udeřit a celé vzpomínkové akce ke 151. výročí připravili. Takže jednotky, které se dnešní akce zúčastnily, takže Rakouská armáda. 73. pěší pluk z železnice u Jičína, velitel pan Rudolf Koldovský. 8. pěší pluk z Brna, velitel pan Josef Melichar. 8. pěší pluk 3. prapor z Brna, velitel pan Karel Burian. 35. pěší pluk z Plzně, velitel...